Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych vám rád představil svůj nový projekt, kterým je tento zesilovač. Konstruktory zapojení je opravdu primitivní a myslím si, že na to, jak je zařízení jednoduché, tak hraje opravdu dobře a i hlasitost a výkon je celkem obstojný. Takže nejdříve se podíváme nebo poslechneme si, jak zesilovač hraje, aby jsme si mohli udělat nějaký názor. Pak se podíváme na jeho konstrukci, vysvětlíme si jeho zapojení a následně si změříme jeho efektivní hodnotu výkonu. Tak jdem na to. Stačilo. Slyšeli jsme, že už tady nějak rezonuje. To není úplně zásluhou toho zesilovače, to je spíš zásluhou špatně umístěných věcí v této místnosti a určitých rezonančních frekvencí, které tyto věci rozkmitávají. Já to nechci pouštět na hlas úplně nadlouho, protože je tady spousta lidí, které by to nejspíš rušilo. A takže to by tedy pro ukázku stačilo a jdeme se podívat na konstrukci. Jak už jste si asi všimli, zesilovač je v krabici od ATX počítačového zdroje. Audio vstup je tady realizovaný pomocí konektorů Cinch, které takto redukuju na jack a pouštím zde zvuk z telefonu. Pak je zde tady napájení klasickým eurokonektorem, které je původní z ATX zdroje. A následně jsou tady tyto konektory, tyto páčky pro zachycení reproduktoru. Takže opravdu zachycení reproduktoru je velmi snadné. A tady jsou pak tedy Cinche, jak jsem říkal. Tady pak je potenciometr hlasitosti, to je stereo 5 kilohmový lineární, oni se ještě vyrábí logaritmické, které jsou údajně lepší, protože se přizpůsobují přirozené citlivosti ucha a tím pádem se vám zdá, že ta hlasitost roste lineárně, když zvyšujete lineárně výkon, nebo tedy když logaritmicky zvyšujete výkon. Nicméně já v tom nevidím až takový rozdíl, když jsem to tak zkoušel a proto jsem použil lineární potenciometr. Jinak s tím potenciometrem je obrovská věda, ten první, co jsem si koupil, tak vůbec nefungoval. A v některých oblastech filtroval určité frekvence, takže opravdu tam bylo jenom pár polohových, kterých opravdu fungoval, tak jsem potenciometr musel vyměnit a až na druhý pokus, který jsem se dočkal funkčního potenciometru. Dále pak zde můžeme vidět kousek toroidního transformátoru a takto přes otvor po větráčku můžeme vidět vnitřnosti zesilovače. Tady tedy konektory, jak jsem říkal, eurokonektor a kolebkový spínač. Takže jdeme se podívat do krabice, abychom si mohli se schématem představit, co zde najdeme. Právě jsem si vytiskl schéma a my tak můžeme pokračovat v popisu zesilovače. Takže vezmeme to úplně tak, jak jde napájení. Takže tady mám eurokonektor fázi 0 a uzemnění. Uzemnění jde na krabici a pak tady mám takto EMI filtr, který zde byl originálně. Ten je jak to přímo ve zdroji, tato zelená destičkou konektoru. A ten tady má kondenzátor, vybíjecí odpor, tlumivku a následně dva kondenzátory proti zemi. Ten má za úkol odrušit určité vysokofrekvenční rušení, které by mohlo jít buď to do zesilovače nebo ze zesilovače ven. Na cestě fáze je pak dále kolebkový vypínač, který je taky originální. Ten je tady pod eurokonektorem, ten slouží jako vypínač zesilovače. A z vypínače jde proud do varistoru a následně do primárního vynutí toroidního transformátoru. Trafuje indukční zátěž, takže varistor je nutný, a to jednak proto, aby chránil elektroniku zesilovače před napětivými špičkami, a dále taky proto, aby chránil kontakt vypínače před obloukem v případě vypnutí. Následně zde máme tedy toroidní transformátor, který má dvě 12V vynutí a ty jsou zapojeny v sérii. Získáme tak symetrický zdroj, kdy mám střed vynutí, na kterém je 0, a následně dva konce, které jdou do mostového usměrňovače. To už se dostáváme k desce usměrňovače, což je tady tato deska. Ta je relativně složitá, to je tady tato část obrázku. A tady pak máme mostkový usměrňovač se 4 diod a paralelně ke každé diodě je malý 100 nanofaradový keramický kondenzátor. Ten má za úkol vyrovnat nelineární charakteristiku diody a při jejím zavírání má za úkol zablokovat šum, který by mohl jít do zesilovače a zkreslovat tak zvuk. Následně zde jsou tedy elektrolytické kondenzátory, opět podpořené keramickými kondenzátory a následně další tlumivka, která má potlačit rušení. Za tlumivkou je další čtveřice elektrolytických kondenzátorů, takto zapojených proti zemi, proti středu. A opět je to podpořeno keramickými kondenzátory o hodnotě 100 nanofaradů.
Tímto získám symetrický zdroj, který má uprostřed zem, a pak tady má plus 19V a minus 19V. Celkové napětí mezi minus 19V a plus 19V je pak samozřejmě 38V. Aby se v tom někdo vyznal, tak jsem schéma takto rozdělil, takže tady takto si představme, že plus 19V jde sem a minus 19V sem. A tady tato čárka, což je zem, jde tady na všechny ty země, včetně té země v zásuvce. Takže dostáváme se k opravdu primitivnímu zapojení zesilovače. Vidíme, že tady není absolutně žádná věda, je tady prostě předzesilovač v podobě operačního zesilovače a následně výkonový stupeň, takzvaný push-pull s dvěma transistory. Push-pull se mu říká proto, a z anglických slov tlačit a táhnout, kdy vlastně jeden transistor zde vytahuje elektrony, což je tento NPN transistor, když se otevře, tak z reproduktoru proti středu vytahuje elektrony a tím pádem umožní zasunutí reproduktoru. A pak je zde NPN transistor, který naopak do reproduktoru tlačí elektrony a tím pádem umožní jeho vysunutí. Takže tím pádem může do reproduktoru jít celá vlna střídavého proudu a nejenom půl vlna a tím pádem se reproduktor může vychylovat dovnitř a ven. Tady je pak u každého kanálu cinch vstup, tak to uzemněný je venkovní pol a vnitřní zdířka je připojená přes potenciometr na operační zesilovač. Dále tady tantalový kondenzátor, který má za úkol odfiltrovat střídavou složku a stejnosměrnou složku, aby se do zesilovače nedostával stejnosměrný proud. Pak je zde tady 150 kg zpětnovazební odpor, který má za úkol spolu s tímto operačním zesilovačem způsobit zesílení signálu. Čím je tento odpor větší, tím je signál silnější, nicméně když to hodně přežene, tak už je pak signál ořezaný, protože maximální napětí zdroje je jenom 38V a když jakoby by to ten zesilovač měl podle toho daného vzorce zesílit ještě víc a už se dostane na limit, kdy jsou oba transistory otevřené, nebo tedy kdy je transistor zesilovači a transistor ve výstupu otevřený, tak už nemá kam jít a proto ta vlna, která by byla třeba taková, tak je taková, pak jde rovně, protože tady je maximální napětí a pak zase klesá, což se projeví takovým chroftáním a je to opravdu nepříjemný zvuk. Takže tady pak máme koncový stupeň, takto na chladičích. Ty už jsou s výkonem tak nějak na hraně, už se docela zahřívají, nicméně stačí to. A tady pak je operační zesilovač NE5B32, který je společný pro oba tyto stupně. A to z toho důvodu, že ten obvod obsahuje dva operační zesilovače. A proto tedy stereofonní zesilovač může mít jenom jeden a následně dva ty push-pull výstupy. Ty pak vedou přímo do konektoru, kam se připojí reproduktory proti zemi. Takže teďka si krabici zavřeme a změříme si efektivní hodnotu výkonu zesilovače. Budeme měřit při frekvenci 1 kHz a reproberny nahradíme činnou zátěží o stejném odporu. Reproberny mají impedanci 6 ohmů, tak jsem zde dal činný odpor o hodnotě 6 ohmů a na základě měření napětí na něm si spočítám efektivní hodnotu výkonu. Nahradní odpory jsem použil za prvé proto, abych zde neohluchnul, když bych se pustil 1 kHz dvou reproduktorů na plný výkon, tak by to opravdu nebyl příjemný zážitek. A za druhé, protože rezistory nespůsobují fázový posun, a takže mi bude stačit změřit efektivní hodnotu napětí na nich a podle toho určit výkon. Máme vzoreček, že P se rovná U na druhou lomeno R, takže tady efektivní hodnota napětí na druhou děleno odporem. Takže běží mi tady ze starého telefonu frekvenci 1 kHz a na maximální amplitudě, kterou telefon umí. A já si zde teďka připojím osciloskop a budu se dívat na efektivní hodnotu napětí. Takže připojíme se k zesilovači sondu osciloskopu. Teď se ještě nastavím, aby nám osciloskop ukazoval efektivní hodnotu napětí. Tak VRMS nám teďka ukazuje a dále pak ještě maximální hodnotu napětí. Tak osciloskop máme nastavený a můžeme si zapnout zesilovač. Tak potenciometrem teďka můžeme nastavovat hlasitost, což je takto amplituda. A vidíme, že na 6-ohmovém odporu je takto efektivní hodnota napětí 7,16 V přibližně. Takže si spočítáme, co to znamená ve vatech. A vidíme, že efektivní hodnota výkonu zesilovače je přibližně 8,5 W. Jenomže mi tam máme ještě jedno číslo, což je špičková hodnota napětí, a to je konkrétně 10 V. A to je právě ta hodnota, kterou používá Číňan, když nám dává ty závratně vysoké čísla výkonu. Takže když tady schválně dáme 10 V, tak rázem je výkon skoro dvojnásobný a to 16,6 W. Takže to je samozřejmě to číslo, které vy uvidíte, když si kupujete zesilovač od Číňana a bude vám parametr tohoto jako nějakých 8,5 W připadat strašně směšný. Nicméně ten reálný výkon je opravdu 8,5 W a ten špičkový výkon, ten nadhodnocený, tak je 16,6 W. Tak teď si ještě ukážeme změněné ořezání,
Což je právě problém, když to přepísknete s tím odporem do zpětné vazby, abyste dostali vyšší hlasitost, a nebo když máte moc nízké napájecí napětí. Takže já jsem teďka tady do vstupu místo 230 V dal 120 V z transformátoru, abychom si mohli na osciloskopu ukázat, co se stane. Takže mám tady furt ty stejné rezistory, furt tady mám ten stejný 1 kHz a jdeme si osciloč zapnout. Hlasitost je minimální, takže se nic neděje a pomalu jdem zvyšovat hlasitost. Tak zatím vidíme sinusoidu, zatím je to v pohodě, ale teďka když budu hlasitost zvyšovat, tak se dostaneme do bodu, kdy už takto přijdeme o špičky sinusoidy. Kdy už takto vlastně tady bude sinusoida, která bude mít takto ořezané špičky. Takže když to roztáhneme, tak to pak není sinusoida, ale je to něco takového. No a to je strašný problém a trhá to uši, když to pak člověk má poslouchat. A proto je potřeba tu maximální hlasitost zvolit nějak tak, aby to vypadalo ještě takto. A aby to tady fungovalo.